Dneska jsme na akci Recover Pop-Up na Hybernský, hnedka vedle Masarykova nádraží a večer je ještě afterparty, to uvidíme, jak bude vypadat, protože nemám vůbec představu, co tam chtějí hrát, jestli techno, nebo drumy, nebo všechno. A upřímně byl jsem na nějaký takovýhle akci pár let zpátky, když jsme měli ještě naší značku Pablo Culture, tak jsme měli stánek vlastně na podobné akci a bylo to docela super. Dneska jsem tady s Pepou Kohoutem, který má svoji vlastní nezávislou značku Kogor Official a má tam docela dost zajímavý kousky, takže se jdem podívat. My whole life I just wanted to be a rapper. Then I grew up and the boy became a rapper. And my older sister made me wear the golden rapper. She said why die, cause you know the... Mrtne mi, vole. Minule to začínalo, tuším, ve 4, to bylo mnohem větší pohodička, protože jsem dojel v 1. A kdy to bylo? Kdy? V březnu někdy. Co děláš teďka? Vážu cenovky na oblečení, které tam už měly být třeba 2 hodiny. Chceš pomoct teda? Jo, ještě tam tu jednu můžeš. Tak jo, mám tady 2 mikiny, jedna v růžové, jedna v černé a funguje to takhle. V rukávech jsou zipy, které jdou přepínat, díky kterým jdou přepínat kapuce a rukávy. A potom tady mám 2 sukně lomeno kalhoty a ty fungují zase takhle. Dají se rozepínat, jo? Dají se rozepínat a je z toho potom sukně, no. A potom mám tady tyhle, ty mám i na sobě, ty jsou nové, to jsou kraťasy, které jdou přepnout do kalhot. Tady je taková stříbrná látka vevnitř. A potom to vypadá takhle. A tady mám to samé a tam je fialová látka vevnitř a vypadá to takhle. A poslední věc, to tady není na prodej, to je tady jenom na ukázku, to je moje jako showcase, to je moje maturitní práce, která vypadá takhle, funguje takhle. Wow, hodně cool. No a potom tady mám ještě kšiltovky, ty nejsou ničím zajímavé, ty jsou jenom prostě cool. OK, měl jsem možnost si to tady trošku projít a má to hodně takový ten klasický gotický, upírský a čarodějnický vibe, což je takový typický pro nezávislé značky tady v České republice, ale to, že toho tady bude tolik, jsem fakt nečekal. A overall je to dost zajímavá akce s hodně zajímavýma a originálníma kouskama, který si myslím, že si určitě najdou svoje fanoušky, publikum a kupce. Takže myslím si, že hodně povedená akce, jakože tady jestli máte rádi hrábání se prostě v hadrech, tak to tady můžete dělat až do Aleluja. Bude to trvat asi 3 dny, takže si myslím, že je hodně povedený a určitě si tady koupím nějaký tričko. A uvidím, jak dál. It's for certain, close the curtain, you won't live to see
Já jsem tady teďka s Pepou Kohoutem, což je nezávislý módní návrhář, který se teďka dostal na vejšku, na módního návrháře. Kam jdeš do školy? Technická univerzita Liberec, módní návrhář, textilní fakulta. Oh, OK, cool. A viděl jsem tvoje oblečení. U tebe jsem si všimnul, že to má i prvky jako futuristický, až jako cyberpunkový. Co byla třeba tvoje inspirace k tomu? No, já o sobě říkám, že nejsem módní návrhář, ale spíš módní vynálezce. A já se mně hodně záleží na funkčnosti toho oblečení a snažím se udělat funkční a zároveň, aby ta funkčnost byla ta hlavní estetická stránka. A vždycky, ať už jsou to transformovatelné oblečení, nebo třeba jenom střihem se snažím odlišit, ale nedělám to tak, že jenom vezmu střih a ušiju to z nějakého materiálu, ale ty střihy si dělám sám a snažím se tam hledat ty funkce, no. Takže ten futurismus v tom je. Já ten futurismus tvořím. Nice. Mně se to hrozně líbí, protože jsem dlouholetý fanoušek jako techwearu a ten techwear jako takový je právě založený na té funkčnosti a toho, aby to oblečení mělo třeba víc funkcí, než kterým bylo určeno. A ty tvoje třeba mikiny například, tak se dají složit i vlastně ty rukávy jako do kapuce, jestli jsem správně pochopil. Jak jsi třeba na tohleto přišel? Ta mikina, to bylo tak, že jsem jednou jen tak random šel a přišla myšlenka, co kdybych udělal mikinu, která by mohla mít rukávy přepnutelné do kapuce. A potom jsem to prostě musel vymyslet tak, aby to fungovalo a pak jsem to ušil. Nice. Takže ty máš jakoby ten technický background, jestli správně chápu, jakože od, já nevím, nějakého technického kreslení, prostě navrhování jako modelů ve 3Dčku, CADu a nějaký programování. To ani ne, jakože ve škole jsem navrhoval ve 3Dčku, ale zkoušel jsem Klo 3D, ale to je moc drahý na mě, takže to jsem zkusil jednou. Ale jako díky tomu jsem navrhl ty kalhoty, co mám na sobě, protože tam je ten střih tak složitý, že to bych asi z hlavy nevymyslel. Většinou kreslím na papír a občas v tom kločku, no. Hustý. Cool. No a jaký máš třeba nápad dál, jak by se to jako mohlo vyvíjet, ta značka? Já chci určitě zůstat u té funkčnosti a chci vlastně tu značku zakládat na tom, že chci být prostě známý jako ten, co dělá to oblečení, co se dá přepnout do 1000 způsobů a tak. Jakože jediné, co jsem chtěl dělat, je, že bych třeba lemování udělal z LED pásků nebo něco takového. Ale to zní cool. Já ti děkuju. Yes, já taky. A měj se zatím krásně. And I'm out of B.O., but I'm still a rapper. Took a little detour, but I'm still a rapper. Used to be a beat boy, but I'm still a rapper. My whole life I was living like a trapper. Like from next to Casanova, like on the island. I don't brag about it cause it never really mattered. I would never go back and home. Hey, what's up, we out here, you already know. Viděli jste to lidi? Po česky máš videa? Jo. Viděli jste to lidi? Máme tu hoodie, ktorá sa dokáže prepnúť z normálnej hoodie na takú vestu z kapuci. Tady máte návod, jak tomu. To je crazy, títo ľudia robia bláznivé veci, takže určite to choďte zkontrolovať. OK, jsme tady na Recover pop-upu a chytnul jsem tady Homera a chtěl bych se ho zeptat na pár otázek. No, pýtaj sa. Mám stres troška. Není proč, hele. Okay. A zjistil jsem, že tady máš svůj stánek, mohl bys nám popsat, o čem to je, nebo co tě inspirovalo k tomu, aby si udělal svou značku? OK. Tak jakože pôvodne mne išlo o to spraviť nejakú značku, ktorá robí, že recyklované a upcycling a akoby udržateľné veci. Potom ono sa to cestou trocha zvrhlo a stal sa z toho také akoby troška skateová značka s tým, že akoby vždycky som do toho dal nejaké nejaké proste či už organic cotton alebo nejaké proste ďalšie akoby veci, čo sa dalo, aby to bolo čo najviac akoby friendly k tej prírode. Okay. A občas sme niečo recyklovali, jak napríklad tie džínsy, čo sú tady za tebou a tak. A teraz vlastne by som za tomu upcyclingu chcel venovať o moc viac, preto sme teraz vlastne šili takéto double pants, jak zo starých vecí, tak niečo, čo sme mali na sklade a takto. A pak šijeme také kabelky, jak sú tady.
takéto kabelky zo starých džínov a tak. Jo, to je cool, to je cool. Takže tomu sa teraz budeme venovať a som aj spustil novú značku Notcher, ktorá sa bude venovať práve tomu skateovému a viac také klasické oblečenie, proste klasické oblečenie, no vyrábané proste vždycky a podľa nejakých našich vždycky strihov alebo tak, alebo nejaké proste podtisknuté trika a tak ďalej proste. Cool. Já jsem si všimnul, že právě tvoje značka se odlišuje dost jakoby od těch ostatních. Jak to? Spousta tady má ten motiv jako gotiky, vampirismu a čarodějnictví a tak dále. A ty máš spíš jako takový barevný, hodně maskáčový, jako armádní. Jo, tak co tě k tomu jako vedlo? Tak to celý život vždycky, kámo, keď som hrával Tony Hawk Pro Skater, tak som tam vždycky, kámo, dával cargo pants v tej postave a vždycky ma bavil maskáč, vždycky proste som mal také pravidlo, že musíš mať na sebe aspoň jednu maskáčovú vec. Vždycky som dosť na strednej nosil baťohu maskáčový a takto proste. Takže ja som s maskáčom akože hodne spojený a mám to mega rád, takže preto to. A chcem, aby to bolo trocha aj také farebné, trocha, nech to akoby sa práve, hej, odlišuje, že nech je to troška proste, no presne iné, než všetko teraz čierne je, ale chápem, že je nejaký trend a proste tie čierne veci fungujú a proste myslím, že to niekto hovoril, už neviem, či Virgil alebo kto, že urob ten produkt aj v čiernej a bude sa predávať najviac, lebo proste v čiernej, akoby každé boty, keď ich urobíš čiernej alebo čierno-bielej, tak proste sa budú predávať všetko oblečenie čierno-biele, proste sa predáva najviac. Ale kľudne vymýšľaj a potom akoby, napríklad tu mám pens, ktoré sú z dvoch akoby rovnakých, že jo, a tak, takže to. Jo, ale je to cool, určitě mě bude zajímat dál, jak se to bude vyvíjet. Mne taky. Not sure about that. Chápu. Super, díky moc. Tak díky za tento rozhovor v skrini tady a užívaj zbytek eventu. Ty taky, měj se krásně. Lidi, díky, že ste to koukali. Jede do p***y. Really mad, I would never go back and hold back to shine my golden teeth. Just roll my dubs like that, move back, that's best me. I could be what OG. It's hard to feel, easy to kill, hard to deal, easy to give up, hard to build.